Ňuni, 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 ňuni. Pusinku? Dej pusy. Pojď. Pojď, Dino, Dino, pojď. Pojď sem ty. Pojď sem ty, brouko. Pojď sem. Naši pusinku, co? Uděláš pusinku? Pojď. Pojď. Počkej, Dino. Dino. Sisel. Kde seš? Kde seš ty, brouku? Pojď. Dino. Ty tady jsi. Jsi tady, jo. Ty chceš domů, jo. Ty chceš domů. Pojď. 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 Dino. Pojď. Pojď. Tu vrtí, kde opak te tu vrtí. Pojď. Lízi, lízi. Co, můj smutnej pes? Můj smutnej pes? Pojď. Pojď, Dino. Pojď. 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 Co tam tak koukáš smutně? Co tam tak smutně koukáš?